Dobrý den, já vás vítám na řadí online a dneska tady mám zpátky mafláckou frézu LO55, protože jsem byl na školení v Německu a ukázali mi tam pár fíglů s touhletou frézkou, který jsem neznal, a tak abych se s tím podělil s váma, tak uděláme druhý video. První věc, která mě zaujala, tak je aretace toho chodu té pily, té frézy, nahoru dolů, tak vlastně to musíte pořád držet. Jo, pokud chcete se jezdit nahoru dolů, tak se to musí držet. A v některých případech je to špatně, když třeba budete chtít používat tohleto vedení a chtěli byste frézovat na liště Raster 32, tak tam potřebujete popojíždět po kouskách a potřebujete tu, jako furt tu frézu, prostě, aby vyjížděla a furt na ní mačka. Tak je jednoduché řešení. Tady je takhle imbus 2,5 mm a zmáčknu vypínač, zamáčknu, povotočím, blbě, zmáčknu, vypínač, pootočím a už mi to, ne, už ta aritace je zablokovaná a ta fréska jezdí furt nahoru dolů bez toho, aby to někdy vysekla. Když to chci, i to nepomůže mi jenom zmáčknu a vypínač, musím vzít imbus, cvaknu a už to zase drží tak jako předtím. Takže imbus 2,5 mm není součástí balení, což se docela divím, v maflu to většinou bývá součástí, ale tady to není. Takže to je jedna věc. Další věc jsou středící kroužky, já jsem to v tom původním videu trošku tak přeběhnul. Tak jsou tam, v základním balení jsou takhle tři. A důležitý poznatky, abyste tam ty středící kroužky dobře dali, tak tyhle ty šrouby musí být úplně povolený. Pozor na to, ono, když chcete používat vodící tyče, tyhle ty, tak oni stačí povolit málo, aby s tím ušlo věc nebo zajet. Ale když tam chcete dávat ty středící kroužky, tak ty šrouby musíte povolit úplně. Jo, až na doraz. Tak si takhle ukážem. A další věc, kterou jsem se dozvěděl, tak dáte, povotočíte. A tady ty zobáčky ze všech stran jsou udělané tak, aby se to vystředilo. A oni ten systém mají vymyšlený tím způsobem, že tady tohleto plastové vedení, nebo i duralový, je udělané na šroubech, které jsou schované pod tohletou deskou, a oni každou tu mašinu, kterou vyrobí, tak vystředí tak, aby když tam ten kroužek dám, aby byl opravdu ve středu. Jo, aby se vystředil vůči tomuhle držáku a ten držák je prostě od nich seštelovaný. Takže jistota, že to bude prostě dokonalý. A jak jsou tam tyhle ty tři plastový, tak tam je to 30, takový ty typický rozměry, ale máte tam ještě jeden, který já jsem teda říkal, že to je kryt toho odsávání, ale ono to funguje jako univerzální držák pro středící kroužky, který se dají koupit zvlášť od jiných výrobců. Je to třeba od výrobce, když potřebujete dělat cinkovací šablony, tak tam jsou univerzální středící kroužky, který se sem dají a z druhé strany se to jako zatáhne. Má to krásný kulatý průměr, tady je takový rantík, aby to do toho zacvaklo, zatáhnete. Takže vy si tam dáte ten středící kroužek, který si dokoupíte, a pak tam zase člověk cvakne jako tamten. Čekajte, dám to tam špatně, tak takhle zaaretuju, dotáhnu páčky a je to tam. Takže tohle je adaptér na středící kroužky jiných výrobců. Není to kryt odsávání, jako jsem říkal v minulém videu. A co jsou tam tyhle ty věci? Tak tohle je adaptér na odsávání a výtečně to funguje. Jdem si to ukázat. Tak, tady jste teď viděli, jak to krásně odsává, když jsem do toho trolu zajel. A teď ten deflektor vyndám. A pojedeme v té drážce dál a uvidíte, co to bude dělat.
tady teďka bylo vidět, jak vypadám. Jo, prostě tohle to je, ač to vypadá velice jednoduše, tak to špičkově funguje. Takže teď jsme si ukázali, jak funguje tenhle ten kus plastu, výtečně, jo, tam se to mohlo vidět. To samé je udělané ještě s touhletou destičkou, která je na vyrovnávání výšky vodící rešty. Jo, tam je to udělan taky, aby to takhle krásně odsávalo. Opravdu, já jsem překvapený, jak to funguje. Tak, ještě teď jste viděli, že teď vlastně mašinka nesvítí a je to udělané tak, že když si teď hnu, tak se rozsvítí to světlo, jo? Abyste se nedělili, nemá to žádný vypínač, ale prostě jak s ní maličko hnu, tak ona se rozsvítí. Ještě jsme si minule asi neřekli, že je tam bezpečnostní vypínač, takže když tu... ...vytáhnu ze záchodky, ale znovu ji zapojím. Tak už se nerozeběhne. Tady mi vlastně takhle bliká červeně a stojí, dokud ji znova nezapnu. Tak se nerozeběhne. Má to plus, že se vám nic nestane, když se vám vypne prout a nechali byste si ji někde zaplout. Maličký minus, nepůjde použít ve stole vzhůru nohama, ale u takhle malinký frézky to asi nikdo s tím nepočítá. Ještě zajímavá informace, která jako mě překvapila, ale nepřemýšlel jsem o tom tak, tak to rychlo upínání, jak je to vlastně na nástroje a i na druhé straně tady aritace tohohle toho dorazu, tak je udělaná i kvůli tomu, že Mafluci nějak zjistili, že třeba a plus ještě třetí varianta tohleto, že když tam máte nějaký prvek, který utahujete rukou na cit, tak to zákazníci většinou přetahujou a postupně se to ošoupává, ochozuje a do budoucna to vlastně potom funguje špatně. Tady je to, když je to vlastně rychlou pínání, jo, ta páka prostě tu těžko prostě povolím a když to chci vypnout, nemůžu to přetáhnout, vždycky to utáhnu stejnou silou a tou správnou, kterou oni potřebují, aby to člověk udělal. Takže ve výsledku tohleto řešení by mělo být trvanlivější než klíče a než utahování. Tady u toho je to evidentní, že prostě tohle fakt funguje úplně špičkově. Jo, když si vyzkoušíte, tak bomba. Další vychytávka, kterou nám tam řekli, nebo poradili, tak jak jsem si ukazoval, spojení toho stolu pomocí tohohle dorazu. Co funguje takhle. Teď mám spojený stůl, takže i když tohle to zmáčknu, tak se stůl nehne. Tak má to ještě jednu výhodu v tom, že když tady chcete použít nástroj, který je širší než třeba tato deska, chcete ji tam mít, nebo prostě nabúralo by vám to do mašiny, a potřebujete se ujistit nebo zapříčinit tomu, abyste to, když to někde omylem zmáčknete, aby se vám to vysunulo, tak to jde takhle zaaretovat a teď dokud nepovolím tuhle tu páku, tak se to nehne. Takže teď, když to povolím, tak si tam můžu něco naštelovat, zatáhnout a teď vím, že i když tuhle tu páku zmáčknu, tak se nic nestane. Takže i takovouhle funkci to může mít. Teď, když to chci odaretovat, tak zmáčknu, maličko zatlačit, nebo tady povolit, odaretuju a je to. Tak. Poslední taková vychytávka, tak je tenhle ten multifunkční doraz, který byl představený rok zpátky, tak dotazy, jestli to pasuje na stejnou rozteč jako velký fréze, tak pasuje. Takže tohle se dá použít a tohle, jak se používá, si ukážeme v dalším videu. Takže teď je to ohledně frézky LO55 zase vše. Třeba se přihlásíme ještě se třetím videem, až najdu zase další vychytávky, které ještě neznám. Děkuju za pozornost a mějte se hezky, nashledanou.